Jako další je Natálka Smekalová. Tak pojď, kočko. Co budeš ty, až budeš velká? Já, Motýlková Víla. Už jsem myslel, že tady nebude v Hanušovicích žádná Motýlková Víla. To je dobře. Ty máš ráda motýlky, že jo? A i růžové, i modré, samozřejmě. Tak, milá kamarádko, já tě pasuji na školačku. Ať se rychle všechno naučíš. Ať poznáš všechny ty motýlky. Ano, asi nejkrásnější motýlková Víla. Gratuluji a zapleskáme!